Že patří do první třídy, přišli dokázat malí předškoláčci učitelkám v základní škole v Hati. V letošním roce ten ročník je silnější, takže měli bychom mít u zápisu asi 26 dětí a 7 dětí zůstává z minulého roku, kteří měli odklad. Pro děti byly připraveny úkoly v podobě poznávání barev, tvarů, zvířátek. Poznávání základních číslic a sčítání zkoušely učitelky s dětmi při hodu s kostkami. 3 a 2, kdo má víc? Ministerstvo školství vydalo nějaký návod na zápis do první třídy, my se ho snažíme dodržovat. Nikdy jsme teda neskoušeli, zkoušet nebudeme, ale existuje takzvané desatero pro prvňáčky, co by měli vědět. Nesměl chybět přednes básničky či písničky. Rameno, kotník, kyčel, koleno a pak taky naštěstí pohyblivé zápěstí. Měli by znát samozřejmě své jméno, měli by znát možná, kdy se narodili, možná, kde bydli, asi nějaké barvičky, asi nějaké číslo. A my si jenom ověřujeme, jestli to je v normě. Na každého budoucího prvňáčka čekala odměna v podobě panáčka večerníčka. Tak připravili jsme se pouze ve školce, my jsme to trošku zaledačili, jinak těšila se určitě a myslím, že se bude těšit, že bude spokojená. Nelinka se určitě těšila, tak jak asi maminka, a připravovali jsme se tak v průběhu asi každý den chvilku. Moc jsme se nepřipravovali, protože ve školce máme šikovné paní učitelky a ty to všechny s dětma pěkně zvládly. Takže já věřím, že to dneska dobře dopadne. Já bych samozřejmě chtěl poděkovat učitelkám i vedoucí učitelce, která vede tu školku. Myslím si, že ta školka pracuje dobře, ty výsledky v té školce jsou adekvátní. Samozřejmě u toho zápisu se někdy stane, anebo hlavně dáváme pozor na problém, který vzniká třeba s mluvením, logopedii a někdy se nějaký problémeček vyskytne, ale není zásadní. Všechny děti zvládly své úkoly na jedničku a už se těší do lavic. Základní škola se v budoucím školním roce bude těšit na 2 první třídy nových žáčků. To znamená, když popočítáme a budeme počítat s tím, že ještě nějaký odklad budeme mít, mělo by to vyjít na 2 třídy, které by byly velmi pěkné, asi 20-19 dětí. My jsme během dopoledne ukončovali první pololetí. Prvňáčci byli pasováni na žáky naší školy. Takže to, co jsem přál těm prvňáčkům, aby se dobře adaptovali, aby jim to šlo, aby ty výsledky byly dobré, tak to přeju všem ostatním a já věřím. Protože věřím, že učitelky, které tu první třídu budou učit, jsou velmi kvalitní a že ti žáci se budou cítit tady dobře a výsledky budou. Z Hatě Lenka Racko.